Jsi tady. Čau, Krysa je doma. Táta točí na velkou bojku. Pojďte dál. Čau, Kryso, tady máš zajíce nový. Dobrý, ne? Já ti prodáš zboží, čau. Čau. Pojďte dál, kluci. Tu jsi dobrý rukách, ničeho se hlavně nebojte. My jsme poser, jasný? Já letím, tak se zpátky, čau. Pojďte dál a zavřete za sebou dveře. Když se to otočím, tak jsem u vás, jo? Fajn. Prosím tě, tam večeře už je hotová, pojďte se najít. Dobrý, hned to bude. Budete to mít zase studený větr. Jo, kluci, já jenom dokončit kůžky. Už dostane máme. Kurva, kluci, dělejte. Vy jste herci taky. Máte hlad, chcete se najíst. Ne, hlad nemáme, my nebudeme. Je to jedno. Mně se to tady vůbec nezdá. Jo, to dám moc. Pojď. Ale běž. Hezký herečky. Doufám, že nemáte vyrážku na těch svých kokotech. Vypadá to, jako kdybyste přišli z pohlavního nádraží. Jak to, že vás ještě neznám? Občanky máte? Jo, máme Tak to je super, protože já mám ženu a děti. Já se nenechám kvůli vás zavřít. Co děláte? všechno. Jo, to známe, všechno. A potom, když točíme péčko, tak chcete jenom vyhonit za 15. Necháš se mrdat? Ne. Tak to není všechno. Čau, Kryso. Čau. To je Patrik, říkáš, že já ženou bomba, ne? Tak jsem tady komplet. Čau. Kolik je ti let? 18. Jak to, že vypadáš na 14? Co, občanku máš? Budu mít. Jo, a kdy? Zítra ráno. Dobrý, tak teď zůstaneš, dokud ti někdo nepřinese občanku. Co seš? Homosexuál? Ne. Kurva, tak co seš? Jdete rád nebo co? No, já si měl na holky. Tak to je super. Takový máme nejradši. Pro penízky uděláte úplně všechno, že jo? Když to teplouši se pořád jenom tvářej a schovávají po koutech. Heteráci, těm je všechno úplně jedno. A ještě vymýšlejí nové věci. Tak, kluci, pojďte si sednout. Pojďte, jdeme ke stolu, pojďte dál. No šup, mazejte. To je ono. Šup. Zuzko, prosím tě, připrav pro kluky ty časopisy, jo? Jo, promiň, tak to bude. Posaďte se a hned se ujasníme, jako co budeme dělat, no. A taky si domluvíme, kdo bude dělat hlavní roli, je to jasné. No, tady to máš, to ti pomůže. A komu nebude stát, nedostane ani korunu. Je vám to jasný, jo? Potřebuje někdo z vás perník? Co chceš? Já si dám taky. Dobrý, tak fajn, tak tady ho máte. Pomožte si, budete to líp hrát. Prosím tě, já najdu kůleži. Co je? Něco se ti nelíbí? Ne, v pohodě. Tak co, kluci? Máte všechno, co potřebujete, jo, nebo ne? Přízeň. Tak co potřebuješ, běž do ledničky, tam máš čokoládu, napij se. Tak kluci, začneme točit rovnou tu mrdačku, jo? 2 tady budou jako bydle, jo? A 2 přijdou na úklid. Kdo z vás se nechá mrdat? Já ne. No, tak kdo se nechá mrdat? Já jo. Ty jo? Tak ty budeš umět dělat hlavně roli, jo? Jak to? Co jak to? Dostaneš za to nejvíc peněz a budeš dělat úplně všechno, jo? A budeš taky na obálkách videokazet. Takže budeš slavnej, než se naděješ, kamaráde. Si jaký nechám prcat do prdele, ale nesmí to být nic velkýho. No tak to je super. To máme dneska partičky. Tak kluci, tak zvedněte svoje prdele a běžte se osprchovat do koupelny. Máte tam ručníky a mýdlo. A ne, abyste použili moje parfémy na ty vaše smradlavé kokoty. Jasný. Čista číre.